Čaujce, zdravím vás u mého nového videa ze série Testy a zajímavosti. Dneska si zatestujeme. Dneska, jako dřív jsem zkoušel odvést kolo, normálně BMXko v nějakým pick-upu nebo prostě na nějakým autě. A dřív mi to jakože nešlo. Dřív mi vždycky to kolo vypadávalo z toho, nevím proč. A dneska si zkusíme odvést toto kolo třeba na Mount Chiliad. Nebo já nevím, třeba... Začneme zlehka. Odvezeme ho jakoby na pláž nebo tam prostě jak jsou ty ruský kola. Tak tam odvezeme tuto kolo. A za tu cestu nám nesmí ani jednou jakože spadnout to kolo. A já se tam nemůžu dostat. Takže to chce jiný plán. A hop. Tak tady je takovej malej ten. A schválně, jestli nám za cestu spadne. Takže jdeme na to. A nesmí nám spadnout. A musíme jet, jako kdyby jsme jeli normálně, prostě, víte co. Jo, akorát teď je ten problém, jak to vyjedeme, aby to kolo nespadlo. To jsem si vybral jako trošku horší místo na vyzvednutí tohoto BMXka. Jo, tak vyjedeme tudy. Tak, jak vyjedeme na ulici, tak už se nám to počítá, takže jdeme na to! A dokonce my jsme ho dovezli úplně v pořádku. Takže teďka si musíme dát trošku větší challenge a dovést ho někam daleko. Takže... Teďka ho zkusíme dovést sem až sem na dostihy. Takže jdeme na to. Tak jo, už se blížíme a za celou cestu nám to kolo nespadlo. Takže pro tuto video bych se s váma rozloučil. Jo, bych se s váma rozloučil. Pojď se taky rozloučit, ne? Jseš ve videu, tak se pojď rozloučit. Nebo uvidíš. Jo, ty se taky rozluč. Ty se rozluď se svým životem. Já na tuto nemám. Mějte se hezky. Dejte lajky, odběr. Budu se na vás těšit do dalšího videa a čau. Vážně, otevři ty vrata, ne? Ty vole. Hej, co to je, sakra? Otevři... Já tady bydlím. Jestli jsi si nevšim moje garáž, tak já tady bydlím. Normálně, koukni se na mapu. Já tady bydlím. Ovnet garáž. Já tady, sakra, bydlím, tak mi otevři ty vrata! Co to je, ty... Ty vole, ta hra mi snad, ty vole, tady rektí, nebo já nevím. Děkuju za peníze, za to si koupím nový vrata, protože tu ty vůbec nefungujou. Budeš už sakra fungovat. Ne, prostě, co to je, kámo? Co to je? Tvoje hra mi tady začne trolit, tak to ne, kámo. To na to zapomeň. Jestli řekne, že nejde vstoupit ani do blbýho baráku, tak už si to s tebou jako
fakt vyřídím. Co to sakra je? V noci ty tady měli vždycky otevřeno v noci. To si dělá srandu, co to změnili ty vole za otvírací dobu. Tady se dalo stoupit domů ty vole non-stop a teďka mají zamčeno. To si ze mě děláš srandu. What the fuck, kámo. To mi nedělej. Proč tuto se zrovna děje mně? Co to je za dveře? Kámo. To si ze mě děláš asi co? Kdo mi tady zamknul? Ty vole, já už v tom domě nechci bydlet. Se kouněte, jak je to malý. Já ani tam nevidím. Teď, jestli mi řekneš, že v tamtom mým starým domě bude otevříno, tak si asi ze mě děláš srandu. Ani tady není vo... Co to je za GTAčko? Ze mě si děláte někde srandu, ne? Co to je za rozbitý vrata a dveře? Vždycky, ty vole, šlo všecko podle plánu normálně. A teďka nejde vstoupit do blbýho baráku! To si děláš srando! Já chci do baráku. Ne, já tady to auto nechám. Čau, měj se hezky. A normálně... Normálně si zavolá mechanika, který ani nepřijede. Protože... Máte tu BMXko, prosím vás. Neválejte se tady jak nějaký ožralové, jste tady na nějakým pikniku, ne? Co je na mě moc, tuto je na mě nejvíc. Jestli nepůjde ani ten blbej mechanik, tak už se fakt jako na to vykašlu. A mechanik jako... Jako... Jen... Ach jo. To si děláš srando! Hoši, mám tu další problém. Já jsem úplně zapomněl, že toho Picarora jsem prodal kvůli tomu, že chci jiný auto. To si děláš se mě srandu. Takže já se tu snažím jak nějaká veverka, ty vole. Já nemám slov. Já nemám slov, hoši. Já absolutně nemám slov. A to absolutně.